Dobrý den, dámy a pánové. Dnes máme čtvrtek, 31. srpna 2023. Zdraví vás Ondřej Biravský a dnes začínáme tradičně statistikou, kolik máme bytů v nabídce v lokalitě Brno město k dnešnímu dni, k dnešnímu odpolední, abych tak řekl, máme v nabídce 998 bytů v lokalitě Brno město. Pro srovnání před rokem to bylo 1259 bytů a před 2 lety v roce 2021 v tom covidovém roce to bylo 469 bytů. Jinými slovy vidíte a vidíme, že ten masivní nárůst, který byl v loňském roce v září těch 1200-1300 bytů v nabídce, způsobilo tlak na ceny nemovitostí, o čem jsme se tady několikrát povídali, a naopak posledních pár měsíců, kdy již od února, března jsem avizoval, že dochází k nějaké pocitové realitní makléřské oblevě, nebo jak to říct, k nějaké pocitovém změně na trhu, nebo aspoň stagnaci, tak nyní došlo k podstatné úpravě a to je ten výhled, kdy dneska, jak říkám, máme 998 bytů v nabídce v lokalitě Brno město, bytů na prodej, takže tady vidíme o nějakých 200-300 bytů máme v nabídce méně a dochází i k tomu, o čemž jsem mluvil už v květnu, k jakési oblevě zájmu o ty byty. Lidé si jednoduše zvykají na ty vyšší úrokové sazby, takže zároveň ale potřebují někde bydlet, potřebují investovat peníze, potřebují kupovat nemovitosti, aby mohli bydlet. Takže tam došlo k tomu, k té změně toho narrativu, kdy v tom roce 2022 docházelo k obrovskému vystrašení toho trhu a k obavám, co se vlastně to děje. Tak dneska skutečně, když jsme spolu naposledy mluvili v květnu, červenec, srpen, za ty 3 měsíce, co jsme se neviděli, došlo nejenom k pocitové změně na trhu, byty se prodávají, domy se prodávají, pozemky se prodávají, garáže se prodávají, nájemní trh také poměrně funguje, ale to je spíš kapitola sama pro sebe, pojďme se věnovat těm prodejům, tak tam skutečně od toho května ta dobrá nálada, ten optimismus je cítit. Je to cítit i přímo u mě osobně, kdy já jsem během snad července zarezervoval a prodal téměř komplet své portfolio. Takže ten hlad se zase vrací na ten trh s cenama, nebo na ten trh s rezidenčními nemovitostmi, s těmi prodeji. Takže jako důkaz se ten dnešní stav těch 998 bytů v nabídce, oproti tomu my jsme tady půl roku nebo 3/4 roku měli 1200-1300 bytů v nabídce, což já vím, že řeknete možná 200-300 bytů, co to je, to nic není, jenomže to je v zásadě skoro 20 až 30%. To znamená, ten trh se nám změnil o 20 až 30% oproti, dejme tomu, období od února 2022 do února 2023. Toto období bych nazval takovou paralýzou toho realitního trhu. Nenazýval bych to teď zpětně krizí, byť samozřejmě na internetu se objevovalo hromada článků o tom, jak přišla realitní krize a nemovitosti spadnou o polovinu své hodnoty. Vypadá to, nechci to zatím zakřiknout, ale vypadá to, že se ten pokles zastavil, což jsme si říkali i v minulých videích, to bylo zhruba ten únor, březen, ale dokonce je jakési od května vidět jakési oživování, odrážení ode dna. Některé byty, budeme se o tom bavit, a některé ceny nemovitostí zase začaly růst. Takže kdo nestihl nakoupit, dejme tomu v dubnu, v květnu, v červnu, tak dneska už musí bohužel akceptovat zase ty nemovitosti s cenama, které mají rostoucí tendenci, abych tak řekl.
Tak, dneska máme hodně dotazů v druhé části toho videa, takže tentokrát investiční kalkulačku a návratnost procházet nebudeme, podíváme se na to zase příští měsíc. Já děkuji některým komentujícím v minulém videu za připomínky. Ano, slíbil jsem v květnu, že si na konci srpna dáme video, že se zase podíváme na to, jak se nám ten realitní trh změnil. Je potřeba říct, že ten realitní trh se mění týden od týdne nebo měsíc od měsíce spíš. To znamená, ty videa není důležité, aby jsme měli každý den nebo každý týden. Myslím si, že ta frekvence, co máme nastavenou jednou za měsíc, že tak akorát stačí, protože skutečně za ty 3 měsíce se už něco změnilo a je možné zase už něco dál odprezentovat, ale kdyby jsme to měli jak u akcí, že každý den se něco stane, každý den nějaká firma zkrachuje, každý den nějaká firma má nové IPO, vznikne nová firma, tak tam by to dávalo smysl mít to video v takovém období, jakoby v té frekvenci častější, ale u těch nemovitostí tam ty změny prostě nejsou tak rychle. Ten nemovitostní trh skutečně mu to trvá delší dobu, takže ta frekvence, myslím si, že jedno video za měsíc je tak akorát. Nicméně fakticky se stalo to, že jsem teď teda 3 měsíce tu dovolenou jak si vzal mezi těmi videi a nebylo to jenom proto, že bych na to neměl čas, ale spíš naopak, protože za 3 měsíce se zas až tolik toho na tom trhu s nemovitostmi nestalo a o to jsem rád, že od vás těch dotazů přišlo víc. To znamená, těch věcí, které já mám nachystané, tak tady tolik dneska nebude. A budeme se věnovat potom v druhé části spíš těm vašim dotazům a vašim připomínkám. Ale přesto si neodpustím, mám tady nachystaný jeden článek, který se jmenuje Je na Seznam Zprávách. Můžete si ho dohledat. Hypotéky jsou stále drahé, ale zájem sílí. Ceny nemovitostí v regionech klesají. A je to v podstatě článek o tom, že Češi podle všeho začínají zapomínat, že si ještě před rokem mohli vzít hypotéku s výrazně nižší sazbou oproti aktuálním 8,8%, to bylo 4,64% a pouští se do nákupu nemovitostí s citelně větším zápalem než před pár týdny. Ukazují to výsledky pravidelného měsíčního hypo monitoru České bankovní asociace, který zachycuje data všech tuzemských bank a stavebních spořitelen poskytujících hypoteční úvěry. Podle něj banky a spořitelny poskytly v květnu hypoteční úvěry za 12,3 miliardy korun, tedy o 1,8 miliardy korun víc než v dubnu. To je článek z května. Meziměsíčně se tak objem poskytnutých hypoték zvýšil o 17%, zatímco v dubnu o 16% poklesl. Lidé si prostě zvykli, že úrokové sazby jsou vyšší, chtějí zkrátka bydlet a tak jim nezbývá nic jiného, než s vyššími sazbami počítat, komentuje čerstvá čísla Eva Hingarová ze společnosti SFG, která nabízí poradenství při získávání financí. V zásadě ten článek jenom potvrzuje to, co já si myslím, to, co jsem tady vlastně říkal na začátku, že pocitově se kupující vrací na ten trh s prodeji ten trh s byty, nakupují zpátky zase byty, domy, takže ta obleva tam přichází. Otázka je, jestli to není jenom nějaká chvilkové nadšení, které může hodně rychle zase klesnout a padat ještě níž. To samozřejmě nikdo z nás neví, nikdo to nemůže říct 100%, může se to taky takhle stát, že ta dobrá nálada v září, v říjnu zase zmizí a začneme dál klesat, obzvlášť třeba v zimním období o dalších třeba 10-15%. Já si myslím, že
ta změna se může stát, je to docela pravděpodobný, že ty ceny ještě, respektive, že ten zájem zase trošičku ustane, který tady v tom optimismu a v té euforii, která tady v červenci, v srpnu, v červnu, v květnu se objevila, tak je možné, že zase odezní a ty podzimní měsíce zase můžou, vycházím z té historie, jak to bylo v té minulé finanční krizi, která byla trošičku jiná, ale ano, tam to bylo takhle na etapy, tak může se stát, že ten zájem o byty těch zájemců zmizí a skutečně ty ceny budou muset zase ještě trošičku korigovat, ale nemyslím si, že ta korekce nás čeká o nějakých dalších 20-30%. Spíš za mě se bude jednat o jednotky procent, 3, 5, 8%, co ještě se může na těch cenách stát. Spíš si myslím, že dojde k jakési poslední rezignaci, k nějakému prodloužení doby prodeje, což je čas, který se hodně výrazně oproti roku 2021 a covidovým letům, kdy tam se prodávalo během týdnů, kratších týdnů, tak dneska ten prodej trvá 2, 3, 4 měsíce. Tam si myslím, že to prodloužení se ještě může na podzim zimě změnit a prodloužit na dalších prostě klidně 4, 5, 6 měsíců, to znamená průměrný prodej nemovitosti může pak trvat i půl roku. To je to co jakoby, si dovolím tady věštit z křišťálové koule, ale že by docházelo k dalším masivním slevám a výprodejům, než co jsme byli svědky v tom březnu, dubnu 2023, to si spíš jako myslím, že už nás asi takové brutální výprodeje nečekají. Ale nevím, toto neví nikdo nejsme vědmi, abychom to věděli. Tak další tady ještě přidávám obrázek z webu Realitní Insider, který tady dává jednu moc zajímavou statistiku. Jedná se o čísla, jak vypadala v letech 2019 až 2023 bytová výstavba v České republice, a kolik bylo zahájených bytů v rodinných domech. To vychází a vypadá to, že srovnává to vždycky první kvartál. V roce 2019 bylo zahájeno 4455 bytů, v dalším roce 4876 bytů, pak to trošičku se zmenšilo v roce 2021 na 4204 bytů, což bylo i to, proč ty ceny rostly, protože jich prostě bylo zahájeno méně těch bytů a logicky, když je něčeho málo, tak tomu roste cena. A naopak v roce 2022 jich bylo zahájeno 5753 bytů a logicky ty ceny začaly se upravovat. A teď v lednu 2023 jich bylo zahájeno 3728 bytů. To znamená historicky nejméně bytů bylo v lednu letošního roku zahájeno v České republice výstavba. To znamená, jinými slovy, pokud bylo těch nových bytů zahájeno výstavba v nejmenší míře a ten trh se uklidní, tak nepředpokládám nějaký masivní poklesy, ale ani teda extra růsty, ale logicky, když něčeho málo, tak tam ten pokles nemůže být i v případě tom, že na trhu chybí likvidita, chybí tam střední vrstvy, v podstatě kompletně mladé rodiny, střední rodiny, které by kupovaly i byty, tak ty z toho trhu odešly, ty lidi, kteří financovali hypotékama, ti v tom lednu, únoru téměř neexistovali na tom trhu. Na těch prohlídkách jsme potkávali spíš investory s hotovostí. Toto se může změnit, ale zároveň, co se změnit nemůže, tak je počet těch bytů nebo těch novostaveb, které, jak tady se díváme na ty data Realitního Insideru, tak ty se nezvýší. To znamená, pokud je těch bytů a novostaveb málo, tak tam nějaká prudší výprodejová aktivita spíš se nestane. Ale zase říkám, nejsem vědma, nevím, jak to bude v budoucnosti, nevidím do budoucnosti, nemusí to tak být, ale tato data o nových bytech, o nových výstavbách bytů v České republice mohou lecos napovídat. Tak, to by bylo asi za mě zhruba tak všechno, 14-15 minut máme za sebou, takže nejvyšší čas podívat se na vaše dotazy.
Tak a začneme dotazem od Williama. Tady těch dotazů je teda několik. Dobrý den, prosím, můžete rozvěst, či vidíte nárast v nájmoch malých bytů v Brně, například 1 kk na Lesné? Druhá otázka. Někteří realitáci už vidí rást cen v Prahe alebo v Brně je stále stagnace alebo pokles? Kedy se to otočí i v Brně? Aký by mohl být rast cen z roku 2024 podle vás? Třetí otázka. Někteří developery skoro vypredali domy na Sadové v Brně aj počas krízy. Je podle vás segment luxusnějších domů nad 20 milionů v krizi, alebo je tam stále růst bez ohledu na celkovou situaci na trhu? Tak, děkuji, super dotazy. A já bych si dovolil to rozdělit, tu odpověď, takže půjdeme postupně. První otázka, jestli můžeme rozvést, jestli vidím nárůst v nájmech malých bytů 1 kk na Lesné například. Tak, že by rostly nějak výrazněji lokality typu Lesná, to bych neřekl. Je pravdou, že ceny nájmů rostou u bytů, které jsou v těch VIP lokalitách v Brně, jako jsou Černá Pole, Stránice, Veveří, tak tam ten růst trošičku je vidět u těch nájmů, ale spíš, než by byl růst cen nájmu podle lokality, tak ten růst cen nájmu je podle technického stavu. Jinými slovy, pokud máme byt ve Stránicích komplet před rekonstrukcí, tak tam bych nějaký masivnější růst nájmu nečekal. Ale naopak, pokud se bude jednat o dobrou lokalitu, typicky právě ta Lesná nebo Černá Pole, a zároveň to bude byt novostavba, tak tam ten růst nájmu lehce viditelný je. Ale obecně, co se týká nájmu, tak my jsme tam byli svědky vlastně toho, té dichotomie, nebo toho, jak to říct, toho rozdělení, když najednou nám v roce 2022 začaly ceny nemovitostí u prodejů klesat, nebo aspoň zmenšovat se poptávka, tak o to víc ty lidi prostě někde bydlet musí, tak začaly růst ceny nájmu. Jednak tím, že si nemohli ty byty koupit, ale jednak tím, že tam posledních 5-8 let ty ceny nájmu se téměř nezvyšovaly, aspoň teda v Brně. Tak tam docházelo skutečně k tomu, že v roce 2022 zastavil se růst cen nemovitostí u prodejů, dokonce v některých částech i klesal, ale u nájmu přesně opačně začal ten růst cen nájmu růst. Ale od roku 2023, od ledna, kdy se nám to zase začalo rotovat a začali se vracet kupující na ten trh prodejů bytů, tak ty ceny nájmu zas tak nerostou, neklesají, drží si ty svoje vyšší hladiny z toho období roku 2022, ale z těch zvýšených cenových hladin nájmu bytů v Brně už nám dále nerostou nějak výrazněji. Což já jsem upřímně čekal, ten červenec, srpen, kdy se nám tady v Brně mění vysokoškoláci, mění se pracovní smlouvy a tak, kdy dochází vlastně k největšímu zájmu na tom rezidenčním trhu s nájemními byty, že dojde k dalšímu navýšení, minimálně aspoň třeba o tu inflaci. A je pravdou, že ty ceny z toho roku 2022, kde teda je fakt, že někde to rostlo výrazně, i v desítkách procent, tak tam už teď v létě tu cenovou horečku nebo jaksi zvyšování ceny nájemného v Brně střed a v těch lepších lokalitách už tedy nepozoruju. Ale napište mi, jestli máte jinou zkušenost, jestli si myslíte, že oproti roku 2022, teď v roce 2023 v srpnu ty nájmy se zvyšovaly. Já jsem toto nezaznamenal,
na tom trhu. Statistiky jsem taky žádný neviděl, který by dokazovali něco jiného, takže budu rád, když něco takového někde uvidíte a pošlete mi to tady do komentáře. Druhá otázka. Někteří realitáci vidí růst cen v Praze. V Brně je stále stagnace nebo pokles. No, v Praze bych byl opatrný, kde je ten růst cen nemovitostí. Já sám jsem tam teďka těžce bojoval v Košířích a v té části Prahy kolem Košíř, kde naopak jsme tu cenu museli snižovat a stejně jsme to nakonec neprodali. Takže já jsem tam skutečně bojoval s tím, že žádný extra pozitivní nebo rychlý růst cen tam jako není. Takže já bych spíš pořád se držel při zemi a říkal bych ano, máme tady jakousi stagnaci cen nemovitostí u prodejů nemovitostí, máme tady jakousi stagnaci po drobné korekci, která byla po těch letech šílenství toho covidu, kdy ty ceny nemovitosti rostly každým rokem, každým měsícem, tak je docela zdravá. Ale je pravdou, že nevím jak v Praze, ale v Brně teda u těch nemovitostí buď to menší dispozic, jako byty 1KK, 2KK, tak tam ten růst, drobný růst už dokonce začíná být vidět i na těch datech a na těch informacích od kolegů. To je pravda a taky je pravda, že je vidět růst cen nemovitosti u bytů, kteří jsou technicky a energeticky vypracovanější, to znamená kvalitnější, to znamená, jakmile máme byty, které jsou po rekonstrukci, máme tam nějaký podlahový topení, klimatizace, rekuperace a další, tak tam si myslím, nebo ne myslím, tam cítím teda trošičku oblevu, jak říkáme, je tam ten růst trošičku viditelný, ale že by nás čekal nějaký dramatický pokles o 20-30%, to nejenom, že není, ale ani si nemyslím, že by to nás čekalo. Takže když se to otočí v Brně, myslím si, že už se to otočilo a že se nám to otočilo zhruba někdy v tom květnu. Akorát ta rychlost, všichni by chtěli, aby to bylo všechno vidět hned a markantně, ale to není jak u akcí, že jeden den jste 20% nahoru, druhý den 20% dolů. Tady jsme v takový postupný, pomalý, nemovitostní rychlosti a je možný, že ty ceny a ta cenová hladina, tak jak ji máme dnes a nyní, tak může být několik týdnů stejná, několik měsíců, ale i několik let. Já bych se vůbec nedivil, kdyby jsme teďka 2-3 roky šli do strany a ceny nemovitosti by plus minus si držely ty dnešní úrovně. Samozřejmě varianta, že nás čeká o další 3% nárůst těch cen bytů a domů do konce roku nebo do Vánoc je možná, ale tak to já nejsem úplně jako kovaný v tom, abych tady říkal, jak to bude, protože to nikdo neví. Jaký by mohl být růst cen v roce 2024 podle vás? To je v podstatě to, co jsem teďka řekl, ten vývoj. Třetí otázka. Někteří developeři vyprodali domy na Sadové během krize. Já bych to nenazýval krizí, ale drobnou korekcí, ad 1. A 2, ano, vyprodali se některé domy některých developerů. Ano, vyprodali se, no, to je možný. Jo. Já zase až tak v kontaktu s developerem z bytů na Sadové v Brně nejsem v kontaktu, takže nevím, pokud je to pravda. Vím, že třeba developeři ve Znojmě měli na jaře velký problémy. Vím, že někteří developeři v Brně taky měli problémy, zastavili výstavbu, dokonce překlápili prodeje do pronájmu, dělali se různý marketingový taháky, že kuchyň zdarma, když koupíte a já nevím co všechno. No, ale zkrátka, jak to bylo na Sadové v Brně s prodejem, nevím o tom nemám informace. Je podle vás segment luxusnějších domů nad 20 milionů v krizi, alebo je tam stále růst bez ohledu na celou situaci na trhu? Tak
tady musím říct, že já těch domů nad 20, 40, 50 milionů moc neprodávám. Já většinou prodávám nemovitosti takové té střední třídy, jak to prostě pojmenovat. Ale mám u nás v kanceláři kolegu, který se specializuje na luxusní domy za 40, 80, 150 milionů v Praze. A tam skutečně ta korekce byla, ta změna byla výrazná. Jo. Vím, že tam prostě se to zadrhlo významně, ale na druhou stranu, když někdo prodává barák za 20, 50, 150 milionů, tak jestli bude čekat o 2 měsíce nebo o půl roku díl, nebo ne, tam většinou nehraje až takovou roli. Tam už většinou ta cashová pozice je dobrá, takže oni si teďka ten rok počkali a jakmile se to zase od toho května trošičku změnilo, zlepšilo ta situace, tak už se zase ty obchody dál rozpohybovaly. Kde byl největší problém, tak byl ten segment od 5 do 15 milionů. To byl segment, který byl tím nejvíc zasažený tou korekcí, protože to byly přesně ty domy nebo byty, ať už ve velkých nebo menších městech, který obsluhují klienti z řad hypotékářů, a ty hypotéky tím, že takhle skokově vyrostly, tak se toho spousta lidí polekalo. Takže a tím, že se toho polekali, tak vlastně tam docházelo k trošičku stagnaci nebo jakémusi zamrznutí, to je asi to nejlepší slovo, došlo k zamrznutí těch prodejů v segmentu bytů, domů, nemovitostí v cenové hladině 5 až 15 milionů. Protože to jsou přesně ty nemovitosti, které si kupují ty střední vrstvy, ty rodiny s těma dětma, a potřebují na to hypotéku, a tyhle ten segment tím byl prostě postižený. Tak doufám, že jsem vám odpověděl na všechny otázky, Williame. Děkuji za ty dotazy a jdeme dál. Jo, tady máme od uživatele Hdefuel, který nám pravidelně v každém videu napíše nějaký koment, za tomu dávám velkou pochvalu a doufám, že nás tady bude časem ještě víc v těch komentářích, protože to nás samozřejmě posouvá, tyhle komentáře. Tak nám píše k těm panelákům, tady minule jsme řešili vlastně fenomén paneláků. Tedy k těm panelákům. Ano, původní plánovaná životnost byla 30 let. První panelové domy se u nás stavěly nicméně někdy kolem roku 1955, možná i dříve, a co vím, tak všechny stojí a normálně si v nich bydlí a dnes se stále prodávají za brutální miliony korun. Bolest tohoto typu konstrukce jsou armatury ve spojích. Tam je důležité, aby do toho nezatékalo, pokud to vyrezne komplet dlouhodobou neúdržbou, může být zlé. Nicméně o nějakém reálném příkladu, kdyby kvůli statice u nás byl stržen panelák, tak o takovém případu opravdu nevím. A toto se dá řešit kvalitním zateplením. Zakryje se vnější plášť budovy, aby do toho nezatékalo. Ideálně minerální vatou, ne polystyrenem, který by mohl se potit, takzvaně v uvozovkách potit, a držet vlhkost v konstrukci. Nicméně, jak se blížíme k nutnosti updateu ohledně Green Dealu, na to mi právě panelák připadá jako daleko lepší než třeba typicky prvorepublikové bytové domy v Praze. Panelák velmi snadno zateplíte, vyměníte okna, dole je dost místa pro nové technologie, třeba akumulační nádoby, střecha je vysoko, je rovná, to znamená, dají se na ní dobře směrovat soláry přesně tak, jak mají být, aby vyráběli co nejvíce. Sám mám byt v paneláku, kolaudovaném v roce 1990, a dům je po zateplení a kompletní rekonstrukci balkónu. Zároveň jsem udělal i rekonstrukci vevnitř a ten byt reálně odpovídá dnešním novostavbám. PNB je Bčko, což je opravdu level novostavby bytového domu. To je super.
A pak si zkuste něco takového udělat právě s tím prvorepublikovým bytovým domem, s vysokými stropy, individuálním vytápěním, dřevěnými okny, ideálně, když je dům ještě památkově chráněn. Páteček. To je pravda. Z toho si myslím, že panelák vychází jako vítěz, obzvlášť pokud se bude opravdu tlačit na snížení energetické náročnosti budov. By the way, určitě rád uslyším i poznatky o panelácích od jiných. Vidím na sítích dost hejtů na paneláky, ale když někoho požádám o konkrétní případy paneláků, které byly po 30 letech na odpis, tak snad kromě Chánova je ticho po pěšině. To znamená, z toho usuzuji, že ten můj panelový byt nebude mít vůbec problém mě přežít. Zároveň ještě sleduji záběry a videa z válečné zóny na Ukrajině. Jo, to je dobrý point. Videa na Ukrajině. Je tam množství paneláků, které asi často neměly tu nejlepší péči, ale jsou rozstřílené na hadry, třeba 3 patra uprostřed pryč, a to nad tím stále stojí. A dokonce v Kyjevě po zásahu rakety jeden vysoký panelák normálně opravili a bydlí se tam dál. To znamená, aby panelák byl skutečně na odpis, musel by dle mého být desítky let vytrvaně zanedbáván, aby byl ve stavu, že by bylo nutné jej zbořit. Moc děkuju za ten dotaz. Bohužel já nebudu mít pro vás protiargumenty. A budu taky rád, když se nám ozve někdo, kdo ty paneláky neuznává nebo má s nimi nějaké špatné zkušenosti. Já jsem v podstatě taky toho názoru, že ty panelové domy nás můžou přežít. Panelové domy mají montážní šachty, v těch bytových domech prvorepublikových žádný montážní šachty nejsou. Musíme tam dělat montážní šachty umělé vlastně, vykopávat nebo používat komíny, že jo? Dělá se to prostě improvizovaně, kdežto ty panelové domy, ty montážní šachty prostě už mají, přízemí mají na různé další řídící jednotky a tak dále, takže za mě, já bohužel vám tady oponenta dělat nemůžu, já prostě s vámi bohužel musím souhlasit a na paneláky nedám dopustit, protože skutečně tam ten potenciál, i s ohledem na ten Green Deal, co píšete, to je naprosto pravda, tam se toho moc u těch památkově chráněných domů nedá vymyslet, zatímco u těch paneláků ano, jo, takže to stejný. Elektroauta, elektronabíječky, to všechno je v těch panelácích řešitelných. Takže za mě jako ten potenciál panelových domů, pokud jsou zateplený, dobře zrekonstruovaný, tak to, co se teďka děje, obzvlášť třeba tady v Brně, Bohunicích, že nám klesly ceny panelových bytů v Bohunicích o 30-35%, fakt jako šíleně to skočilo, tak si myslím, že nebude dlouho trvat a dřív nebo později i v těch panelových sídlištích ty ceny panelových bytů, pokud budou po rekonstrukci, to je důležitý, ďábel je skryt v detailu, toto je důležitá věta, pokud budou po rekonstrukci ty bytový panelové domy, tak ten pokles tam nebude držet podle mě dlouho a jestli je někde nějaká příležitost pro investory do nemovitostí, tak jsou to právě sídliště a panelové domy, které jsou po rekonstrukci. Panelové domy a byty v panelových domech, které jsou před rekonstrukcí, tam se toho bojím, že tam ten cenový vývoj bude delší, dokud se to prostě nezateplí. Jinými slovy, teď máme ten narrativ, čím je lepší kvalita toho bytového domu, čím je lepší kvalita, technická kvalita toho bytu, tak tím je potenciál na růst ceny daleko vyšší. To je něco, co jsme tady 5, 8, 10 let vůbec neřešili. Tady se řešilo při nákupu akorát, jestli je to byt nebo není. Pokud je to byt, tak cena nemovitosti rostla do nebes. Teď se to nějakým způsobem konečně normalizuje a lidi začínají priceovat prostě kvalitu nemovitosti, kvalitu toho bytu. Tak, máme tady další komentář, už to hledám. Od Johnnyho. Já se směju, jak všichni kámoši, známí nebo i v rodině prskali před rokem, že je hovadina, aby nastalo zvýšení daně z nemovitosti. A dnes už je to jasný jak facka. Vám jsem nějaký komentář psal asi před rokem a půl na toto téma, ale to bylo v plenkách takové úvahy. Jen jsem to podstrkoval, jestli jsem sám, nebo se ozve někdo další.
Vím, že jste to nevyvracel úplně. A v televizi nebo v médiích o tom nebyla ani zmínka. To není žádná narážka, že je někdo blbej. Ale to, jak to všichni považovali za nemožné, teď jsou z toho všichni překvapení, mi fakt vykresluje úsměv na rtech. Hele, to jsem strašně moc rád, že jste se mi tady po roce a půl připomněl, já už to teda přesně nepamatuju, jak jste to psal. Nicméně tohle je přesně ten důvod, proč tyto videa dělat a proč má smysl si takhle psát a takhle vlastně se sdílet, protože pokud jste nám to tady psal, je pravda, že o zvýšení ceny nemovitosti, o zvýšení daně z nemovitosti v médiích toho moc nebylo. A my jsme o tom už tady, jak píšete, se bavili, nebo jsme to komentovali, tak prostě za mě je super, dávám palec nahoru, že tato komentovaná skupina v rámci těch videí tady na tom YouTube má smysl, protože nás to prostě všechny může posouvat, byť se to v reálných médiích ty informace objeví až po roce, nebo po roce a půl. Takže za to díky. A teď jsou z toho všichni překvapení, to mi fakt vykresluje úsměv na rtech. Kdo je chytřejší? Ten, kdo se kriticky zamyslí a vžije se do role státu a řekne si, kde vzít jednoduše prachy, když je rozpočet v háji. Pak se podle toho zařídí, nebo to aspoň předpokládá a připraví se na to. Nebo ten, kdo to bude prostě neustále popírat, když bude nejhůř a stane se to, tak bude sázet na to, že vyrazí všichni do ulic demonstrovat s pocitem, že má najednou právo svrhnout vládu, kterou nejspíš ke všemu volili. Nebo minimálně jednu ze stran pětikolky. Fakt se v duchu směju, když někde sedíme na pivku, ne žádný pajzl, ale normální restaurace nebo kavárny a toto téma se tam řeší. Vypsat zde všechny bizarní názory na toto téma, co jsem zaslechl, by tu bylo na další 2 A4, takže to nebudu dál rozepisovat. A zrovna mě by to zajímalo. Prosím, do příštího videa, pod toto video napište komentář všechny, tady ty, klidně, když to bude na 2 A4. Já si myslím, že nás to opravdu může obohatit a můžeme se zase o tom diskutovat, takže určitě napište. A všechny bizarní názory na toto téma, co jsem zaslechl, by to bylo na další 2 A4, takže to nebudu dál rozepisovat. Ale vy na téhle situace, kdy se musí šetřit, a zároveň zvedat daně, není rozhodně jen na vládě. Příčiny jsou na východ od Evropy. Jako v Rusku. Bývalá vláda taky má svůj podíl a lidi jako takový svojí naivitou a bezhlavým zadlužováním taky. Roztáčeli kolečko inflace, ale kdo si neumí dát 1+1 dohromady, tak se radši vyhýbá investičnímu světu. Žádný scénář, kde je slovo válka, nemusí končit pro nemovitosti dobře, ani pro akcie nebo dluhopisy, snad jen zlato, potraviny, zbraně a náboje, možná teď i bitcoin nebo krypto obecně. Ale čas ukáže. Přeju pevný nervy. Jo, to je pravda. Pro nemovitosti je potřeba pořád si říkat, že těch rizik je málo, nicméně ta válka je riziko, který je pro nemovitosti zdaleka největší. Nepojistíte nemovitost na válku, nemůžete to prodat během jednoho dne, když přijde válka, prostě je to strašně pomalej, zdlouhavý proces, takže nemovitosti ano, co se týká rizika, tak válka je velký riziko a pokud se cokoliv stane na východ, jak píšete, od Evropy směrem do Ruska, směrem od Ruska k nám, tak to všechno může na ty nemovitosti působit. To určitě ano, v tom s váma souhlasím. A co se týče daně z nemovitosti, já si teda trošičku pamatuju, když jsme se bavili o tom, co všechno Piráti, a někdo mi tady psal, že jsem nějak jako nadšenec Pirátů, nebo že obhajuju Piráty. Nebyla to pravda, já jsem jenom říkal o tom, co Piráti reprezentují. Piráti reprezentují jenom to, co si nějaká část populace vlastně myslí a kam se to může vyvíjet, tak já si myslím, že jsem to právě říkal, že jedna z těch možností je, že ta daň z nemovitosti se zvedne. Ale zároveň jsem druhým dechem dodával, že pokud dojde k zvýšení daně z nemovitosti z 500 na 1000, tak to asi žádný šok nebude,
pro většinu lidí a že by to tlačilo na vývoj ceny nemovitosti, tady tato změna, že si myslím, že není reálná. Potvrdilo se to, ceny nemovitosti, respektive daně z nemovitosti se změnily, ale fakticky tak, že jestli někdo platil 500, 300, teď platí 600, nebo z 500 1000, nebo z 1000 2000 ročně, pozor, ročně, tak to není nějaká částka. A co se týče těch absolutních částek, tak to není vůbec žádná částka, která by mohla někoho zatěžovat. Ano, chápu, že na ten trh se propsaly ty divočárny s cenama energií, tam skutečně docházelo k velkým změnám, a protože pro většinu lidí je velký rozdíl, když platí inkaso 3000, 5000 a najednou platí 15 000, 20 000. Ano, tam ten tlak se objevil a projevil na tom realitním trhu, nicméně tady jako, že by daň z nemovitosti mohla nějak výrazným způsobem zamíchat, to by muselo dojít jako k 1000% nárůstu, k 10 000% nárůstu daně z nemovitosti. Tam by se to potom mohlo projevovat. Ale já si myslím, že pokud se bavíme o vlivu na ceny nemovitosti, na což podle mě narážíte, pokud ne, tak se omlouvám, tak ta daň z nemovitosti na ten přímý dopad, na ten vliv vývoje cen nemovitosti jako nemá. Ale jak říkám, budu rád, když mi ty bizarní názory tady napíšete, když mi tady napíšete další komentáře k tomu tématu té daně z nemovitosti. Tak, už teda natáčím docela dlouho, 41 minut, tak já to zkusím zrychlit. Ale, aha, to už je poslední dotaz, super. Tak jdem na to, máme tady poslední dotaz. Jak jste zmiňoval ten článek pana Ročka, tak jsem s ním poslouchal rozhovor a strašně napadal pronajímání malých nájemníků a prosazoval takzvaně institucionální investory. Nebo jsem z něj měl alespoň takový pocit a ten článek to potvrzuje. Ale pravda je, že ta moderátorka ho dost vypekla a on neměl moc argumenty. Jinak si myslím, že platy versus ceny bytu jsou nesmysl. Ale když si člověk dá platy versus ceny. Jo. My jsme se ale bavili o tom, že platy versus ceny nájmu bytu. Jo? To je to, co teďka se právě je na tom nájemním trhu, kdy za normálních okolností, kdyby platy byly vyšší, tak by ty nájmy rostly daleko agresivněji. Ale tím, že ty platy jsou pořád tady, aspoň třeba v Brně, tak extrémně nízký oproti západní Evropě, oproti Německu, tak ty ceny nájmu prostě nemůžou růst do větších výšin, protože by tady na to ti občani, ti Brňané, Pražané prostě neměli. Aby platili nájem, já nevím, 50 000 plus inkaso, 20 000, 70 000. Prostě těch lidí, co mají výplatu, že si můžou dovolit zaplatit bydlení 70 000 měsíčně, těch prostě moc není. Ani v Brně, ani v Praze, takže tady ten vliv poměr mezi platy a ceny nájmu, tak tam ten poměr jako, jak si na sebe u těch nájmů tlačí, působí, tam to působení je. Ale co já jsem možná říkal, na co reagujete, že na sebe nepůsobí tolik vývoj růst mezd a platů a ceny nemovitostí prodejů. Jo? Protože na to má vliv spíš ty úvěry, ty úrokové sazby a tak dál, ale to, jestli má někdo 50 000 měsíčně nebo 30 000 měsíčně, že by to měnilo ceny nemovitostí na prodejů, to ne, protože pokud má někdo 30 000 měsíčně, tak pravděpodobně si ani žádnou nemovitost kupovat nebude. Leda s nějakou hypotékou v rámci rodiny, transgenerační přesun možná, ale no, takže tam ten vývoj těch mezd, těch platů není u těch cen nemovitostí na prodej tak svázaný, ale u těch pronájmů ano. Tak to je jenom takový do vysvětlení. Takže ještě zpátky. Jinak si myslím, že platy versus ceny bytu jsou nesmysl. Ale když si dá člověk do vyhledávače výkup nemovitostí, tak si jeví dost možností. To znamená problémové nemovitosti, kdy někdo nestíhá splácet, se ani na trh nemusí dostat. Jestliže jim dají peníze do 48 hodin, tak proč by ty lidé někde měsíce inzerovali?
Chtěl jsem jenom říct, že tomu poklesu cen se jim daří zabránit. Vyjádření ČNB je, že pokles 30% je OK a víc by byl problém. Takže kdyby to mělo nastat, tak oni sníží úrokové sazby. Jinak pronajímání podle mě probíhá špatně, protože občanský zákoník je na straně nájemníka. To znamená, není to vyvážené a tudíž to fungovat dobře nemůže. Jinak je fascinující, jak přesně mají spočítáno, kolik bytů je investičních a kolik je majitelů. Je vidět, že to spousty lidí asi nedá spát, že někdo stačil peníze včas uklidit před inflací. Do budoucna se dá předpokládat, že bude víc nájemních nebytů, ale rovnou celých domů. Co se týče mezd v Česku, my máme větší HDP na hlavu než Itálie a stejný jako Francie. A kde jsou ty platy? Jasně, že se u nás pracuje za misku rýže. Bohužel žijeme v zemi, kde nám nic nepatří, něco se udělalo špatně, jinak díky za vaše video a konstruktivní myšlenky. Já taky děkuji za vaše konstruktivní myšlenky. A těch myšlenek, co jste napsal, bylo strašně moc. Já budu rád, když nám napíšete ten komentář postupně znovu a těch 10 myšlenek, když rozdělíte a napíšete třeba jenom jednu myšlenku a o té se můžeme pobavit, protože vy jste tady napsal několik zajímavých věcí. Jo, tady, že do 48 hodin výkupy nemovitostí píšete, proč by měsíce inzerovali. No, to je takový poměrně složitý problém. Jo? Výkup nemovitostí, to ještě musím přečíst, tak to píšete. To znamená, problémové nemovitosti, když někdo nestíhá splácet, se ani na trh nemusí dostat, jestliže jim dají peníze do 48 hodin, tak proč by ti lidé někde měsíce inzerovali. Chtěl jsem jenom říct, že tomu poklesu cen se jim daří zabránit. Jo, vlastně asi máte pravdu. Jo, asi k tomu nemůžu nic říct. Protože ano, pokud jsou ty výkupy nemovitostí, tak je to poměrně rychlý, ale ty výkupy nemovitostí na tom katastru se propisují taky. A pokud někdo koupí ve výkupu nemovitosti k cenu, teda pokud někdo v rámci výkupu nemovitostí koupí nemovitost o 50% levněji, tak ono se to na tom katastru objeví, ta cena. Takže ten pokles, tady píšete, poklesu se daří zabránit, tomu se právě tímhle nedaří zabránit, protože pokud je hodně výkupu nemovitosti, pokud by bylo hodně tady těch express výkup ceny nemovitosti, výkup nemovitosti, mám peníze hotově do 48 hodin, to jsou všechno lži, není to pravda, to je jenom marketing, tak pokud by to bylo v nějaké větší míře, a to já si právě nemyslím, ale nemám na to data, budu rád, když je najdu, nebo je najdete do příště třeba, tak tam, pokud by byly ty výkupy, tak ty výkupy se nedělají, takže jsou za 100% tržní ceny. Ne. Ty výkupy nemovitosti probíhají tak, že už ta cena nemovitosti je trošičku nižší, než je tržní cena. To je vlastně první marketing a flik na té výkupové společnosti. A druhá věc je, že vám nabídnou dalších jako 20%, 30% z té už nižší ceny. Takže reálně vy jste třeba na 50% reálné tržní ceny. Dokonce, nevím, jestli to můžu vlastně říkat, ale měl jsem jednu nabídku jedné takové společnosti, která mým klientům nabízela peníze rychle a výkup nemovitosti rychle. A když jsem se jich ptal, jaká je cena, oni mi řekli v podstatě 30% té tržní ceny, za kterou se ta nemovitost po 2 měsících prodala, tak jsem si říkal, že někdo jako i v dnešní době ještě přistoupí na to, že prodá svůj barák místo za 10 milionů, tak třeba za 2-3 miliony. A to byste se divili, aspoň co mě ta společnost teda řekla, že ty klienti prostě na to přistoupí. A ano, v tomhle případě chápu ty investory, že když někdo jim akceptuje prostě 20-30% z tržní ceny, byť oni to marketingově zabalí tak, že tržní cena je jiná a blablabla, takže jim vlastně jako dávají zlevu jenom 20%, ale ve skutečnosti podstata je takováhle, tak mě dost překvapuje, že i v dnešní době jsou obzvlášť kteří třeba nechci nic proti seniorům, ale někteří seniori ochotní prodat dům v hodnotě 10 milionů za 2-3 miliony. No to je přece pro mě jako šílený, když se takhle řekneme na rovinu. Jenomže ty výkupové společnosti to takhle neřeknou na rovinu. Ty výkupové společnosti řeknou, tady je nějaká tržní cena, která už je samozřejmě, ta tržní cena jinde,
A tady je nějaká naše nabídka. A s tím odhadem jsou spojeny strašný, jako, nechci říct slovo záměrný poškození nebo podvod nebo něco takového, ale je to prostě nějaká nesolidnost, kterou ten like bohužel na to jako přijít nemůže. Takže já nemůžu souhlasit s tím, co píšete, že se tímto jako zabraňuje poklesu cen. Pokud by bylo nějaký větší výprodeje, větší poptávka po službách typu výkup nemovitosti, tak naopak ty ceny by se snižovaly a ten pokles cen nemovitosti by byl v těch katastrech vidět, protože ceny nemovitosti na katastru nemovitosti jsou veřejná data. Jo. Ale pak teda je další super myšlenka ohledně toho pronajímání, že tady probíhá špatně, protože občanský zákoník je na straně nájemníka jako spotřebitele. To je pravda. A my se snažíme klientům našim poskytnout jakožto realitní kanceláře, agentury, pronajímatelům nějakou silnější pozici, ale pravda je ta, že děláme první, poslední proto, aby jsme to aspoň narovnali, ten vztah. Ten nájemník, když by si nás majitel nenajal, tak by byl v zásadě na tom hodně špatně, nebo by na tom byl hodně nevýhodně a proto asi ten pan Roček tam mluvil o tom, že by bylo fajn mít ty institucionální investory ve větší míře, kvalitnější a aby jich prostě bylo víc, protože tady ta realita toho nájemního trhu je, že každý 50, 60 má 1-2 byty, který pronajímá, nebo každý, někteří, já nevím, jak to je generalizování, paušalizování, tohle nemá smysl, ale ano, prostě 50, 60, kteří pronajímají, tak pronajímají 1-2 byty, dělají to tak nějak své pomocí přes nějaký marketplace nebo přes Bazoš, přes Bezrealitku a pak se diví, že jim tam nikdo neplatí, nemůžou ho vyhodit a tak, je to složitý, ale prostě žijeme v tom státě, v jakým žijeme, stát moc jako nezměníme, zákony nezměníme, ale můžeme aspoň teda si k sobě vzít nějakého profíka, který nám s tím pomůže a když nám nezlepší naši pozici na tu úroveň nájemníka, tak aspoň vyrovná tu pozici a pokud možno eliminuje ty rizika toho pronájmu, které tam jsou. Tak jo, moc děkuju za vaše dotazy, děkuju za vaše komentáře, myslím si, že dneska to teda bylo výživný a doufám, že se za měsíc zase uslyšíme, uvidíme. Přeju vám dobrý start do nového školního roku. Pokud máte děti, tak ať i vaše ratolesti mají dobré první dny ve škole. Pokud vás čeká nějaká dovolená ještě, v září má být hezky, tak si ji užijte. Pokud vás čekají už vánoční nákupy, tak přeju vánoční nákupy. Ale ne, to byla sranda. Vážně přeju vám, ať se vám daří a budu se těšit na vaše dotazy zase příště. Mějte se hezky, pěkný den. Nashledanou.